kdy jsme. Dosud jsme se toulali vesmírem a zjistili jsme, že je opravdu veliký. Teď se podíváme na to, jak je starý. Já vím, že to asi víte, a taky vím, že už jsem se několikrát prokecl. Odpověď zní 13,8 miliard let. No vydá, jednoznačná, jasná a navíc správná odpověď. Po všech těch nevíme a neumíme v předchozí kapitole je to příjemná změna. Teď jedno přátelské varování. Pokud tuto kapitolku dočtete, tak zjistíte, že vesmír je neuvěřitelně starý. Zjistíte, že jste dosud nechápali, co to znamená 13,8 miliard let. Hned potom zjistíte, že vesmír je nesmírně mladý. V podstatě je to ještě batole. A nakonec zjistíte, že je to všechno jedno. Člověče, horší upoutávku už jsem dlouho neslyšel. Vesmír je starý. Představit si časový úsek 13,8 miliard let je těžké, nebo spíš nemožné. Na takovou věčnost prostě nejsme zvyklí. Proto si teď vezmeme 1 rok, 365 dní od ledna do prosince a těch 13,8 miliard let historie vesmíru do tohoto roku rovnoměrně rozdělíme. 1 rok rovná se 13,8 miliard let. 1 den rovná se necelých 40 milionů let. 1 hodina rovná se zhruba 1,5 milionu let a 1 sekunda rovná se zhruba 400 let. Tomuto triku se někdy říká kosmický kalendář. Není to můj vynález, používá se jako názorná pomůcka k pochopení toho, jak je vesmír starý. Představte si, že se váš mladší bráška anebo vaše dítě zeptá, a jak je vlastně starý vesmír? Vy mu sice hned vypálíte správnou odpověď, 13,8 miliard let, jenže to nezabere. Stejně tak jste mohli říct, zhruba polovina spí na 21. Pak to zkoušíte zachránit úsměvem a moudrem typu moc, opravdu moc. Což ale ve skutečnosti znamená, taky nevím, dej mi pokoj. A pak dostanete nápad. Nedávno jste si v jedné chytré knížce přečetli něco o vesmírném kalendáři. A protože je právě 1. ledna, rozhodnete se, že si zkusíte zažít kosmický rok. Budete žít svůj život jako obvykle, pro vás budou utíkat obyčejné dny, pro vesmír uběhne každý den 40 milionů let. A vždycky, když se ve vesmíru stane něco zajímavého, poznačíte si to v kalendáři. Možná to zní jako zajímavý nápad. Jenže ouha. Samozřejmě, že vás nejvíc zajímá, co se dělo tady, s námi, na Zemi, prostě u nás. A jak záhy zjistíte, dlouho, velmi dlouho, to byla pořádná nuda. Kosmický rok. 1. ledna vznik vesmíru. Únor vznik naší galaxie. 10. září vznik Slunce a Země. Zhruba před 4,5 miliardami let. Takže od ledna do září se nedělo nic. Vznikl vesmír a pár stovek miliard galaxií, včetně té naší, no ale jinak nic moc. 20. září vznik života. První nejjednodušší bakterie,
které se vyvinuly z neživé hmoty v praoceánech před 4 miliardami let. Tyto bakterie byly velmi jednoduché, neuměly využívat sluneční záření a energii získávaly z chemických reakcí. Říjen, listopad, bakterie už jsou trochu složitější, mají jádro a spoustu dalších struktur. Někdy koncem října se naučili využívat energii slunečního záření, tedy naučili se provozovat fotosyntézu. Jako vedlejší produkt fotosyntézy se v atmosféře postupně začal hromadit kyslík. Takže od ledna do září se nedělo nic a od září do prosince se nedělo taky nic. Země sice existuje, ale je to nudná, holá koule plná bakterií. Začíná poslední měsíc roku. Teď už se přece musí něco dít každý den. A zase ne. Prvních 12 dnů si do kalendáře nemáme co poznamenat. Ve vodě jsou nějaké neviditelné bakterie, ale jinak nikde nic. Pokud je mezi čtenáři nějaký vědec, tak teď možná pobouřeně nesouhlasí. Jaké pak nic, když z neživé hmoty vznikla živá hmota, když se díky činnosti neviditelných bakterií produkujících kyslík zcela změnilo složení atmosféry celé planety. Jaké pak nic, když tyto změny složení atmosféry vedly k tak obrovským výkyvům podnebí, že Země byla pokryta ledovci od pólu až k rovníku po dobu desítek či dokonce stovek milionů let? Místo modré planety tenkrát vesmírem plula bílá sněhová koule. Tomu říkáte nic? Vědci a bakteriologové prominou, ale ano. Na Zemi by tenkrát žádný život pouhým okem nebyl vidět. Co se týče vývoje života, tak se na Zemi během prvních 4 miliard let téměř nic nedělo. Alespoň v porovnání s tím, co přišlo potom. Polovina prosince, jízda začíná. 13. prosince. Konečně jedna drobnost. Vznik mnohobuněčného života. Zní to možná převratně, ale ne, ještě to nejsou dinosauři. Spíš jenom takové chuchvalce slizu. Kolonie bakterií, které se postupně učí spolupracovat. 17. prosince. Kambrická exploze. Před 550 miliony lety, v období zvaném Kambrium. Bum! Kde se vzali, tu se vzali. Na Zemi se objevily téměř všechny skupiny rostlin a živočichů, které známe i dnes. Nejznámější z nich byly určitě trilobiti. Ale pozor, na Zemi neznamená na Zemi, na souši. Vše se dosud odehrává v moři. Pokud byste stáli někde na pobřeží nebo ve vnitrozemí, byla by to pořád ta samá nuda. Modré nebe, pravda teď už s kyslíkem, a holé skály. Nic víc. 19. prosince. Přechod rostlin na souš před 470 miliony let. Rostliny, nejdříve jednoduché řasy, nesměle osidlují přílivové oblasti. Postupně se vyvíjí stále složitější a větší druhy a postupují do vnitrozemí. 21. prosince přechod živočichů na souš před 390 miliony let. Nejdříve to byly takové zvláštní ryby, které dokázaly na souši přežít jenom chvíli. Z těch se oddělili obojživelníci, kteří už se po souši procházeli nerušeně, ale k rozmnožování se museli vracet do vody, jako dnešní mloci. A nakonec se z obojživelníků oddělili plazy. Jejich kůže byla kryta šupinami a jejich vajíčka byla chráněna skořápkou, takže nevysychala a nepotřebovala být ve vodě. Živočichové mohli konečně vyrazit dobývat vnitrozemí. Krátká evoluční vsuvka. Když mluvíme o vzniku nových druhů, je lepší říkat, že se nový druh oddělil od starého, než že se z něj vyvinul. To by totiž naznačovalo, že se starý druh postupně proměnil v nový.
ale tak evoluce nefunguje. Spíš se vždy z populace původního druhu oddělí nějaká malá skupinka a ta se vyvine, změní v nový druh. Nadále pak vedle sebe existují oba druhy, starý i nový. Konec konců plazi se sice oddělily z obojživelníků, ale obě skupiny jsou tady dodnes. 24. prosince před 250 miliony let. Vznik dinosaurů. Takže dinosaury jsme dostali na Štědrý večer pod stromeček. Hurá! Konečně se na Zemi doopravdy něco děje. Země se otřásá pod kroky brachiosaurů, triceratopsů a tyrannosaurů. No jo, jenže za 5 dnů nám všichni vyhynuli. 29. prosince před 65 miliony let. Zemi zasáhl asteroid o průměru zhruba 10 kilometrů. Exploze, zemětřesení, výbuchy sopek a následná změna klimatu vymazali dinosaury z povrchu Země a uvolnili scénu savcům. Ti dosud nemohli dinosaurům konkurovat a nedotáhli to dál než na velké myši. Takže dinosauři vládli Zemi skoro 200 milionů let. Potom odněkud přiletěl veliký kámen a bylo po všem? Ano. A nemůže se to stát znova? Může. Ale neboj, už desítky let sledujeme oblohu a hledáme asteroidy, které by mohly být nebezpečné. A dokonce jsme v roce 2016 založili takzvanou Organizaci planetární obrany, Planetary Defense Coordination Office. Funguje pod americkou vesmírnou agenturou NASA. Má za úkol hledat nebezpečné asteroidy a vymýšlet, jak se jim bránit. A už to vymysleli? Kdyby sem teď nějaký kámen letěl, tak by ho dokázali chytit? Nebo nějak sestřelit? Nejenže to vymysleli, nedávno to i vyzkoušeli. V roce 2022 se vědcům z americké NASA a evropské ESA podařil opravdu mistrovský kousek. Vyhlédli si malý asteroid jménem Dimorphos o průměru 170 metrů a vyslali k němu ze Země sondu DART s jediným cílem – pořádně ho trefit. Sonda o hmotnosti 600 kg pak skutečně narazila do asteroidu rychlostí 23 000 km za hodinu. Vědci doufali, že se jim tímto zásahem podaří změnit oběžnou dráhu asteroidu a poprvé tak vlastně odpinknout nějaký vesmírný kámen. A povedlo se. Pravda, máme se ještě hodně co učit. Mírně jsme vychýlili z dráhy 170-metrový kamínek, 10kilometrový zabiják dinosaurů, to je úplně jiná liga. Ale i tak to byla pecka. A navíc to vypadá, že příštích pár desítek let nám nic nehrozí. Takže asi máme ještě čas se tu obranu proti asteroidům pořádně naučit. To je dobře. Takže jsme chytřejší než dinosauři. O něco jo. No jasně, že jsme chytřejší. Máme Organizaci planetární obrany a taky jsme natočili Armagedon s Brucem Willisem. To přece musí stačit. No, strejdo, Bruce je sice borec, ale tvůrci filmu si bohužel moc nelámali hlavu s vědou. Když už, tak se radši podívej na film K zemi hleď, Don't Look Up, s Leonardem DiCapriem. Tam taky odklání asteroid. Sice se jim to nakonec nepovede, ale Leo je taky borec. Ale pojďme se ještě vrátit k našemu kosmickému roku. Až do 17. prosince se nedělo nic. Pak se na Vánoce objevili dinosauři, teď máme 30. prosince, dinosauři jsou pryč a Silvestr je za dveřma. A tak zkoušíte na poslední chvíli zachránit ten rok silvestrovskou párty. Kosmický rok, aneb jak to bylo na Silvestra. Od rána na zahradě běhají koně a veverky, tu a tam nějaký šavlozubý tygr
ale jinak se zase nic moc neděje. 20 hodin 30 minut. Na zahradě se objevil mamut. Wow! Ale půlnoční oslava se pomalu blíží. Kde jsou hosté? 22:40. První hosté jsou tady. Bohužel jsou nějací divní a není s nima řeč. Vznik prvního druhu člověka, Homo erectus, před 2 miliony let. 23:30. Objev ohně. Začínají bouchat první rachejtle. 23:52. 8 minut před půlnocí. Konečně dorazili trochu normální lidi. Vznik druhu Homo sapiens před 200 000 lety. 23:55. Začátek poslední doby ledové před 100 000 lety. Poslední minuta. 23:59:30. Konec poslední doby ledové před 12 000 lety. Mamut zmizel. Roztály skoro všechny ledovce. Hladina moří stoupla během 10 vteřin o 120 metrů. 23:59:35. Zemědělská revoluce před 10 000 lety. Lidé začali žít usedlým způsobem života, pěstovat obilí a chovat zvířata. 23:59:47. Vynález písma. Sumerové na území dnešního Iráku před 5 000 lety. Konec pravěku, začátek starověku. 13 vteřin před koncem roku začíná to, čemu říkáme dějiny. A hned na to také začíná odpočet. 10. Egyptská říše, faraoni, stavba pyramid. 9. 8. 7. 6. Starověké Řecko, filozofie, Artemidin chrám. 5. 4. Římská říše, Koloseum, Julius Caesar. 3. Středověk, hrady, rytíři. 2. Nekýchejte, teď ne! Hepči! To kýchnutí trvalo 2 vteřiny. A zmeškali jste objevení Ameriky, průmyslovou revoluci, růst počtu obyvatel z 300 milionů na 8 miliard, vynález auta a letadla, 2 světové války a let na Měsíc. Takže od ledna do půlky prosince se nedělo nic. Pak na Vánoce přišli dinosauři, ale za 5 dnů vyhynuli. Oslava Silvestra se nepovedla, protože lidi přišli až 8 minut před půlnocí a stačilo kýchnout, abys zmeškal to nejlepší nakonec, jo? No to byl teda pěkně divný rok. Pravda, ten rok byl trochu nevyvážený. Ale za to jsme zjistili pár důležitých věcí. Vesmír trvá rok. 365 dní. Země existuje 4 měsíce. 120 dní. Zvířata a rostliny existují 15 dní. Lidé, Homo sapiens, jsou tady 10 minut. Lidské dějiny trvají 13 vteřin. Technická civilizace od roku 1600 trvá 1 vteřinu. A 1 století pro člověka představitelný časový úsek trvá 0,25 vteřiny. Cvičení pro teranauty. Kosmické století. Zkuste si prstem rychle 2krát za sebou klepnout o desku stolu. Nebo prostě vemte do ruky myš vašeho počítače a udělejte rychlý dvojklik. Časový úsek mezi těmi 2 kliky trvá zhruba 0,25 vteřiny. Tak dlouhé, spíš tak krátké, je 1 století v kosmickém roce. Konec cvičení.